Carlos, Libovej taxikář. Nazdar rádio, tady Carlos. Nazdar, nazdar. Tak, jak je dneska? Co pak? Ale jestli nás někdo neslyší, jo, tak bych ti něco má takhle špitl do sluchátka. Ty. Dělej, špitej. Normálně víš, jak vozím, já vozím různý lidi, že? No. Vozím všechno prostě. Úplně. Normálně jsem vezl šlápotu. Aha, no a co? No tak jsem si říkal, hele, když jí vezu, tak to jednou vyzkouším, tak jo. Ne. Aha. Tak jsme zajeli do lesa za Chomutov, asi až 10 kiláků, ty vaj. Jasný. No a teď jsme si to, teď se skopil sedačky, ne? Nepovídej. Pohodlí. Teď jsme si to rozdávali, ty. No. A najednou ona na mě kouká a říká, hele, prosím tě, já jsem ti to zapomněla říct předem, jo, jako... Já jsem šlapka, říkám, to jsem poznal děvčeho. A ona jakože za jeden ten akt, jako toto páření, že si účtuje litr, ty vole. Aha. No, tak jako, co jsem měl dělat, že jo, takové jsem teda vytáhl litráka, vole, plácel jsem jí to na prdku a jeli jsme. Ona ti to řekla po až, jo? Ne, ona to řekla před, ty, v tom, jo. Jako jsme byli v tom ještě, aha, to je vyčúraná. No, tak jsem jí dal teda ten litránek a jasný. Ty jsme jeli, ne, teď to skončilo jako hotovo, měl jsem ten organismus, ne? Jo. Tak jsem si zapálil Malborku a hulíme. No. 5 minut, ty vole, 10 minut a ona na mě furt kouká, ne? No. A pak říká, ty proč nejedeš, říkám, ne? A jí říkám, ale promiň, ty jo, já jsem ti to asi taky měl říct předem. Já jsem taxikář, ty vole, Carlos, jestli chceš zpátky do Chomutova, to máš za 12, vole. Takže si ve finále na tom ještě 2 kila vydělal. No jistě, vole, tak nejsem žádný bečko, víš, co mě vyučili tu sexy, ty vole. No, Carlos, taxikář se nezapře, jako, no, kamaráde. Zdravím kolegy všechny, hlavně Romana, vole. Dobře, hele, děkuju ti za příběh, měj se moc hezky a těším se na další příště. Ahoj. Čau. Carlos, Libovej taxikář. Na Fajn rádiu Agará.